Tento příběh vznikl při mých toulkách Slezskou krajinou. Je tedy zcela vymyšlen a jen určité místo mne zaujalo natolik, že jsem k onomu místu příběh vymyslel. Studna v Lutyni. Autor David Teravír Lehocký. Uběhla už hezká řádka let, co v Lutyni na místě, jež se nazývá Zadky, žila mladá spanilá dívka Aneška. Žila se svými rodiči v malé chaloupce mezi poli a loukami na okraji Lutyně. Bohatí nebyli, a tak Aneška chodila pracovat na nedaleký statek. Byla pracovitá a každý ji chválil. Mládenci po ní pokukovali, ale tichá Aneška věřila v lásku a doufala, že i ona jednou potká toho pravého. A do té doby bude čekat, nežli ten vyvolený přijde. Aneška byla opravdu moc hodné děvče. O zvířata se starala s láskou a mnoho lidí kroutili hlavou nad tím, když viděli, jak malého ptáčka, jež z hnízda vypadl, znovu vrací, i když bylo hnízdo dosti vysoko ve větvích stromů. Králíkům seno dala a přitom ho prohlédla, zdali není hnilobou napadené. To už zase krávám vody do koryta nalela, prasatům pomeje uchystala, jak si chrochtali, jak jim pomeje chutnali. Takto starala se každý boží den už několik let o zvířata na statku. Každý večer pak vracela se k rodičům do chaloupky, kde celá zmožená ulehla do postele a rázem spala. Takto to bylo i jednoho letního večera, kdy vracela se ze statku za tmy za svými rodiči do chaloupky, když za sebou zaslechla čísi kroky. Trochu poplašeně se ohlédla a spatřila, jak za ní kráčí jakýsi chlap. Lekla se, ale té noci měsíc svítil, i když ho byla jen polovina, ale i tak v září měsíce poznala Jiřího. Trochu si oddechla. Jiří byl hrubián a moc dobrého nepobral. Byl o polovinu starší nežli Aneška a přesto se i on ucházel o její ruku. Aneška však moc dobře věděla, že s tímto chlapem by štěstí v životě nenašla a tak ho rázně odmítla. Byl zlý, necitelný a věčně opilý. Tohoto večera tomu nebylo jinak. Vrávoralo to s ním ze strany na stranu, ale Aneška už se tolik nebála. Věděla, o koho jde, a tak se rozhodla na opilého Jiřího počkat a doufala, že domů dojdou spolu. Jiří se k ní kolébal a když byl od ní jen na krok, neurvale jí popadl kolem pasu a přitiskl k sobě. Aneško, budeš má, staneš se mojí ženou, vykřikl a pokusil se jí políbit. Aneška se lekla a co jí síly stačily, snažila se Jiřímu vykroutit. Jiří se nahněval a silou jí udeřil, až nebohá Aneška upadla na zadek na okraj cesty. Jiří se tomu hloupě zasmál a už se chystal na ní vrhnout, ale Aneška se slzami v očích se kolem něj prosmekla a s hrůzou utíkala k domovu. Za sebou slyšela, jak Jiří nadává a pronásleduje jí. Běžící dívka přes slzy na cestu pořádně neviděla a přehlédla blátivé kaluže, které zde zůstaly z nedávného deště. Nohy jí podklouzly, ale udržela se na nich a utíkala dále. Dvakrát za sebou zaslechla, jak Jiří neměl tolik štěstí a jak dlouhý tak široký rozplácl se na cestě. Pokaždé u toho hrozivě nadával a Anešce hrozil. Rychle, jak jen to v opilosti dokázal, zvedl se na nohy a už zase za Aneškou utíkal. Anešce už síly docházely a domek rodičů stále v nedohlednu. Tu zahlédla studnu, jež sloužila lidem z okolí jako zdroj pitné vody a také i dobytku, který se zde v letních měsících na loukách popásal. Aneška cítila, že k domu nedoběhne, síly jí na to nestačily a tak ve studni viděla svou záchranu. Opatrně se přehoupla přes kamennou obrubu a spustila se do studny, držíce se jen prsty za studené kameny, tvořící obrubu studny. Poté zatajila dech a doufala, že Jiřího ani nenapadne, že by se dívka mohla ukrývat ve studni a poběží cestou dále. A ona se tak před tím hrubiánem zachrání. A opravdu tomu tak i bylo. Zrovna když se Jiří blížil ke studni, měsíc zakryly tmavé mraky a studna zmizela ve tmě.
Jiří proběhl a studny si ani nevšiml. Supíc běžel dále, stále láteříc, aby se Aneška zastavila a počkala na něho, jinak uvidí, co jí udělá. Ale Aneška, držíce studených kamenů, čekala a tiše poslouchala, zdali je už Jiří dostatečně daleko, aby mohla ze studny ven. Ruce a prsty už jí bolely a Aneška se modlila, aby se udržela. Když si byla jistá, že je Jiří již daleko, aby ji nemohl slyšet, začala se pomalu soukat vzhůru. Už byla půlkou těla venku, už se natahovala nohou po kamenném okraji studně. Když tu jí noha na mokrém kameni uklouzla, Aneška sklouzla zpět do studny, přičemž bolestí zaskuhrala. V prstech ji zabolelo, už neměla sílu. Prsty ji povolili a Aneška s křikem padla do hluboké studně. Voda vyšplíchla vzhůru při dopadu a neština těla do vody. Dívka ponořila se hluboko pod hladinu, ale rychle zase vyplavala. Šmátrala kolem sebe, aby nalezla cosi, o co by se mohla chytit, ale kameny zde byly hladké. Chladná voda ji svírala jako kleště. Chvíli Aneška bojovala o svůj život, křičela na Jiřího, aby jí pomohl, ale ten už byl daleko. Studená voda a žádný výstupek, o něž by se mohla zapřít, její boj byl marný a život její té noci ukončen byl. Příštího dne nalezla utonulou Anešku jedna sousedka z nedaleké chalupy, když šla ráno pro vodu. Anešku pohřbili na nedalekém hřbitově v Orlové a bylo všemu konec. Od těch dob však začal se v den jejího úmrtí procházet okolo studny černý pták, podobný čápovi či volavce. To už dnes nikdo přesně neví, ale lidé povídali, že to je jistě Aneška, která čeká na vysvobození.